čím líp tu konverzaci zavřu v té text gate, na té seznamce, na tom instači, to je jedno kde, tak tím šťavnatějc bude vypadat ten začátek toho randa. Jak to vlastně máš ty, když si píšeš s holkou, už ji vytáhneš ven a chceš si připravit nějaký program pro ní? Zdravíme vás u dalšího videa z Text Game. Dneska se budeme povídat o tom a budeme se vlastně ptát Petra na to, jak si s holkou připravit různý hry na prvním rande, nebo jak pokračovat přímo po Text Game. Tak Petře, jak to vlastně máš ty, když si píšeš s holkou, už ji vytáhneš ven a chceš si připravit nějaký program pro ní? Co volíš? Rozumím. Tak tam je strašně důležitý si tenhle program tak už trochu předpřipravit v té text game. Právě proto je strašně důležitý zavírák. Jasně, vtipně ji otevřu, pak si s ním trošku pokecám, ale ten zavírák je stěžejní pro naše rande. Protože když to napíšu, tak jakoby nechce žít ven, ona řekne jo, ty navrhneš čas, ona řekne OK, pak se potkáte, tak to rande, ten začátek bude takový plitký, bude takový lehce kostrbatý, bude takový lehce tramplý. Když to, když si předpřipravím nějakou hru, nějakou sázku, už v té text game, už v tom zavíráku, tak čím líp tu konverzaci zavřu v té text game, na té seznamce, na tom instači, to je jedno kde, tak tím šťavnatějc bude vypadat ten začátek toho rande. Takže my můžeme konverzovat o té sázce, hrát tu předdomluvenou hru a tak dále. Můžeme mít už ty vnitřní joky, které jsme si vytvořili v tom zavíráku a v té pozdní fázi toho přechodu. A tudíž ta čtvrt hodina bude nádherně, bude to samo. Uvidíme, jestli tam je ta chemie. Místo toho, aby tu první čtvrt hodinu jsme se prostě tak jakoby oťukávali a byly tam takový ty trapný chvilky ticha, který určitě každý z nás aspoň jednou na rande zažil. Jo, takže určitě se soustředit už v tom zavíráku, tam dát ty emoce, nahodit, jak už jsem řekl, nějakou sázku, hru, něco takového popichovačního, takového dětského. A když jsme v té realitě, tak už můžeme začít. Jo? Je dobrý si třeba domluvit, jak se přivítáme. Aby opět nebylo to trapný a bylo to hravý. A zároveň je dobrý si domluvat ty rande kratší. Daleko lepší říct, že půjdeme jen tak na 4 hodinky, protože prostě nemám čas. A potom, když uvidím, že tam ta chemie je, že je to fakt super holka a že se jí líbím, tak tam můžeme zůstat díl. Lepší, než vymýšlet program na 2 hodiny. Když ty 2 hodiny třeba neudržím tu zábavu naplno, ona se bude nudit a už nebude chtít jít na žádný druhý rande. Takže určitě si ty rande předdomlouvat už tý text game, nebo lehce používat vnitřní joky, který máme z nějakého předchozího setkání. A za druhý to rande organizovat tak, aby mohlo být krátký, pokud vidím, že tu zábavu neudržím úplně naplno. Jo. Nejhorší, co jsem třeba dělával, bylo, že jsem brával holku do kina. Za prvý je to většinou na 1,5–2 hodiny a sedíte tam vedle sebe. Nevíte, o čem mluvit, je to takový zvláštní a zároveň nemůžete o ničem mluvit, protože v kyně by mělo být ticho, že jo? A vy si nejste ještě tak blízko, aby se sešuškali do ucha. Jo? Moc často to nekončí, takže by to bylo taky to, takový ty, když to řeknu, už partnerský věci, které můžete v tom kyně dělat. Takže nějaká kavárna, nějaký park, 1/4 hodiny a vždycky se to dá prodloužit. Když vezmu ven brumíka, pitíčko, pokud je to třeba nějaký nás interní joke, nebo pokud vezmu nějakou kytku, kytičku, kterou utrhnu někde, když jdu po cestě, tak jo. Ale určitě bych tam nešel s bomboniérou, s nějakým serióznějším dárkem nebo s buketem. To se prostě nehodí. A ta holka to většinou neocení, vypadá to jako, že se snažíme až moc. Ale když vezmu opravdu něco roztomilého, nějaký lízátko, nějakou tatranku, a tak vtipně, že jo, s lehkou špetkou humoru jí to prostě předám, tak to ocení. Ale aby to byl takový ten milej dáreček, nějaká ta milá hra, kterou vlastně můžeme hrát, nemusíme, dalo nám to tu volbu, ale nebyli jsme do něčeho jakoby tlačený, jo. Ne, že jí budeš nutit hrát šachy, protože prostě jsme se domluvili na šachách a ty teď chceš hrát, jo, to ne. Takže něco úplně basic. Klidně se můžete domluvit v tom zavídáku, že už jste dlouho nebyli na houpačkách, protože už je vám bouk ke 30. Takže prostě se budete zhoupnout a dáte si tam víno. To je v pohodě. Ale opět, nebral bych nějaký tyhle archivní víno za 20 litrů, protože vypadáte jako, že se prostě moc snažíš, jo. Vyber nějaký víno za kilo. Můžete si dohrát na louce a spousta těch holek to ocení daleko víc, než nějaký divadla. Já třeba, když jsem měl tender rande s jednou holčinou, tak jsme se sešli vlastně u nádraží, ona mi šla hnedka na obětí,
A náš interní joke byl to, že já jsem v nějaký chvíli v textu použil, že za odměnu dostane lízátko. Jo, a to lízátko jsem si fakt na to rande vzal a nechal jsem se až úplně do konce, že jsme jako prošli různý spoty, šli jsme nejdřív k řece, tam jsme si na chvilku sedli do klidného prostředí, popovídali jsme si potichu, pomalu, takovou klidnou řečí. A pak jsme se prošli parkem, vlastně jsme obešli to město a ona už se pak vracela, tak já jsem jí vlastně při nějaký té hezký chvíli dal to lízátko jako za odměnu za nějakou věc, kterou zrovna v tu chvíli řekla, že mi to jako sedlo. A ona se tomu hrozně začala smát a říkala, že to skoro vypadá jak z filmu a takhle, a tak jsem jako... Ne, to zní super, to jsi udělala prostě perfektně. A taky si nastínil jeden bod, o který bych se opřel. Vlastně když začínáme to rande s tou holkou ze seznamky, nebo když jsme si vzali někde číslo, pak jsme se rozdělili a pak jsme vlastně znova začali to rande. Tak, v první fázi toho rande je fakt dobrý, aby to rande mělo vysokou energii, aby to bylo takový nabitý tím tou pozitivitou, tím humorem, takovou tou hravostí. Ale ten tvůj bod, který chci vlastně zmínit, je, že potom jdete někam, kde ta energie je menší, kde máte relativně větší soukromí. A přesně, ta debata se tak sklidní, ten hlas se zpomalí a všechno jde do takový tý nálady, že můžeme začít flirtovat a můžou tam být takový ty intimnější chvilky, protože když je to rande nabitý tou vysokou energií, tak si se skvěle bavíme, ale vždycky, když jde k tý puse, tak se to musí sklidnit. Například, či to znáte, že se třeba naháníte po louce, jo, hrajete na babu a najednou spadnete do trávy, máte u sebe obličeje a takový to zpomalený, takový úplně se sklidní, změní ta situace a najednou si dáte pusu. Takže je důležitý, když vím, že chci udělat nějaký takový ten romantický move, tak tu energii sklidnit, jít někam trošku opodál, protože ne všechny holky ocení, když jste uprostřed města, kde ji každý zná a viděl by vás něco takového dělat. Takže jí to dá tu možnost a zároveň dáte tu možnost začít flirtovat, jít na tu pusu a třeba se přesunout někam, kde se to posune ještě na další level. A o tom bych si pověděl v dalším díle. Perfektní. Já ti děkuju a uvidíme se v dalším videu. Tak si mějte hezky. Zatím. Ahoj.